Já tady představuji hru, která se jmenuje Melky. Jsou to takové dřevěné kolíčky, na které se hází jiným specifickým kolíčkem. Ty kolíčky jsou očíslované podle toho, který schodíte, tak když schodíte jenom jeden, tak se počítá to číslo, které je na něm. Když schodíte víc než jeden, tak se počítá počet kuželek, které spadnou. Cílem je naházet 50 bodů co nejdřív. Je to hra pro kohokoliv a je hlavně strašně jednoduchá na pochopení. Hra Melky vznikla v jižním Finsku a její historie sahá až do éry vikingů. Ve Skandinávii je dodnes velmi oblíbená. V Melky se zde konají turnaje i národní a světová mistrovství. Melky hraju druhým rokem. Určitě to přináší setkání s lidmi, různý, pak můžete se i jako navázat nová přátelství. Je u toho legrace. Speciálně v tuhletu chvíli je pro seniory pohyb v podstatě jakoby to nejdůležitější, co můžou jako dělat pro své zdraví a pro udržení jak fyzické, tak mentální kondice.